Ty vole, kousek. Kousek, kam to šlo skrz tělo normálně. Když jsi nedal hlavu, tak máš report. Ano. Já tě jdu asi fakt nádat. Já jsem teď začal se rozehrávat teprve s Huntingama. To jsou easy 90, nejdaš mongrálový. To jsou jaký? Sebral jsem mu push ve vzduchu, když letěl gliderem, a pak jsem ho trefil ve vzduchu rychle a zabil jsem ho ve vzduchu gliderem, když letěl. Jo, já to asi klipnu. A proč? Já nechci. Já to asi neklipnu, ale prostě to bylo mega dobrý. Protože jsem měl něco střídat. Andrew, až počkej nám, tak chceš to pak ukázat ty klipy? Počkej, teď fightím, ticho. Další dead. Třeba mega najety. Ok, pak si to klipnu. Aspoň bude další to video. Pojď fightit. Už se má buš. No jasně, já nemohu se nějaký skur... Na full damage. To není možný. To teď hraje, Láďo. Ty vole, tak to nejde! Do prde! No to poparéďuje tam. Kurva věta! No to poparéďuje, že má lagy. Kam jdu to slyšel? Rouskou! Hacker! To není možný. To není možný. Shot's blocked very quickly. Goal! They lead by two now. Took the chance nicely, and that really has given them much more of a basis for the rest of this match. Hazim, uni, uni. Drain. Dostanem. Jo, noko! Oh! Jo, noko! Edinson Cavani on the move. Cavani! And it's a goal! And that's another brilliant shot and another brilliant goal. Well, they don't come around too often, but as a striker, I know it's a wonderful feeling when you're so confident in front of goal. Let's see the replay now. I have to say it's pojď. Teď jsou. Potřebuji pomoc. Na tebou jeden. A kombatku. Ty vole, yellow. To jsem nechtěl. Zabil jsem ho. Jako dneska jsem ho zabil. Víš čím? Jo. A to nechápu. Můžu tu kombatku? Jo, to je jasný. Kámo, viděl jsi to? Prostě on to na ní spadne. Oh shit, dobrý.
Stawem. Pojď sem. Zůstaň, zůstaň. Na místě, zůstaň na místě. A vchoď. Aha, počkej, dobrý. To nefunguje už. Dobrý. Ty vole, já ji mám. Já mám poprvý. Co máš poprvý? Aha. What the fuck? LOL. To jsi neviděl. Jak jsem vůbec rozehranej, ale teď jsem přišel ze školy. Jaký ne, to je moje první hra. Okay. No, prosím, že mi padne hevina. A mi to černé cápám. Tak to nehraješ. Tady není. Ono nechápě, jo? Protože ty ho taky nemáš. Nemáš skill, kamaráde. To je ono. A vojn? To si děláš, piču. Oh my god, let's go! Já vůbec nevím. Je to tam! Je to tam! Jedno. Já to stěl! Help me! Ne, ne! Ne, ne! Viděl jsi to, Ondro? To si děláš prdel. Ondro, on prostě padal z toho vzduchu a pak jak padal, tak na mě hodil ten klingr. Klip! Do píči s tebou, přestaň! Vylej, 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 na do něj! Viděl jsi to? Viděl jsi to? Viděl jsi to? Dík, šáme. Is it gotta what a effa? Oh, let's go!